Takže zdravím všichni a vítám vás u nového videa. A dneska to budou vlastně šlejch věci versus reálné věci. Dvě věci vlastně mám šlejch, a to teda kopyťák a potom koníka. A dvě věci nejsou šlejch a to jsou vlastně jako kdyby časopis, ale jsou jakože malý. A potom ještě teda pamasky, takže pojďme si to ukázat. Jako první začneme s tím, co je teda šlejch, takže máme tu teda kopyťák, ten vypadá takto. A potom tu mám tady tenhle ten, jakoby reálný, nebo chápete, je to úplně obyčejný kopyťák a je vlastně úplně stejný jak tenhle, akorát teda barvy jsou jiný. Já mám vlastně ještě jeden tady někde. Asi se ptáte, jako proč ho mám prostě doma v pokoji, protože vlastně chtěla jsem ho vzít na koně, ale zapomněla jsem ho, takže ho tam musím vzít, až tam pojedu příště. Takže to bylo teda první. A teď tu máme vlastně druhou věc. Je to teda kůň a reálného koně asi všichni prostě znáte. A tak jako všichni samozřejmě ví, jak vypadá kopyťák, kdo se pohybují jako v koňském světě. Ale mám to tady takhle na ukázku. Mám tady vlastně hřívu. Je to ocas, jo, ocas to je. Takže tady máme taky ocas, tohle to je ale z jiného koně než z tohohle, logicky, protože tohle teda takhle nikdy jsem neviděla jako v reálu. Ale je to z normálně černého, nějakého anglického, myslím. Takže prostě hřívá. Pak tu máme teda pamlsky, jak jsem říkala, tyhle ty nejsou šlejch, ale jsou vlastně vytištěný a tady tenhle ten obal je od téhlech pamlsku, jako kdyby, jako v reálu, takže takhle tak vypadají ty pamlsky. No a jako poslední věc tu máme teda časopisy. Tady máme ty moje a jsou to vlastně vystřižený, jako kdyby v tomhle tom velkém časopisu jednom bylo na konci, jakože jaký všechny díly vyšly a tam bylo tohle, takže jsem to z toho vystřihla. Je to časopis Koně a hříbata, ten už nemám, mám tady sedle a jezdectví. No a takhle vypadají prostě časopisy koňský a takhle vypadají moje, takový vyrobený. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a určitě dejte like nebo odběr, pokud nemáte a já se na vás budu těšit zase někdy příště. Ahoj!